rádi, že jste se tady sešli v takovémhle množství, trošku jsme nebyli připraveni. Nečekali jsme vás tolik tady hlavně. A já si myslím, že teď byla taková hodná chvíle na to, aby jsme pozvali někoho, kdo si s váma jako s dětma bude hrát. Takže zaslouží potlesk, protože jsou to krásné andělé. Ale hlavně, kdo sem přijel Luz.